Ahoj, tady je Jane a já vás vítám u 18. dobrodružství v Hogwarts Legacy. No a minule jsem to zapíchla tady v jakési opuštěné, poloopuštěné vesničce. Jsem v uprostřed questu, kdy mám doletět kamsi a něco tam odevzdat. No, zkrátka uvidíme. Doufám, že si tohle video užijete, stejně jako já. Incendio. Tady se očividně ještě nedá lítat. Může bych si ještě dala tuhletu zkoušku, když už jsem tady. A tím se fakt otočí kolem svý osy, nic jiného to nedělá. Hm. Ale je to hezký výhled na bradavice. Já se obávám, že bych na gamepadu netrefovala už lautrnic. Ale to vede ke questu, ne? K té zkoušce. Kde jsou ty? Rebellia. Poděbaný koule nebo něco, co bych na to mohla natlačit. Rebellion. Tady se něco válí. A co to je? A můžu se u toho zabít? Tak to není úplně to, co jsem hledala, nicméně why not? Aha, a tady jsou i koule. No a teď taková jako drobná otázka. Jsou tu ty koule zprava nebo ty koule zleva? Rebellion.
No to nejde, spíš bych je netahla přes půlku mapy někam a pak nezjistila, že jsou tu ty druhý koule a tam ty zase tahla přes druhou půlku mapy na druhou stranu. A tady je bože další zkouška. Oh my god. A já jsem zrovna na tyhle ty typy hádanek docela levá. Ale rozbíjení věcí to mi docela jde, to se zase musí nechat. Tak jo. Kdybyste byli koule, kam byste se schovali? Já vím, na blbou otázku blbá odpověď. Je tu mlha jak v pytli. What the hell is that? Co vůbec nejdu, tam se po mně zase bude něco chtít. Oni ty zkoušky dělají čím dál větší, co? Revelio. Ovce, že bych tam dotlačila ovce? No, vidím úplný houby. A vsadím se, že už jsem přišla i o ty koule, co jsem si vytlačila sem někam nahoru. Revelio. Já vím, že tu někde byly. Tohle nebudeme nikomu říkat, že ne. Když nemáš kouli, vraž tam ovci, to je postup, že jo, toho. Jasně, že jsou zpátky dole. Bože. Vaříme podle babici. A už jsem zase rozednila, což znamená, že jsem tady s tímhletím hledáním strávila asi tak celou noc. Nějaký další koule by nebyly? Zase výhoda, že se takhle dá vytahovat do výšin. Nemusím tam šplhat. Ne, že by teda to ta postava někdy uměla.
jsem něco slyšela a nevím, co to bylo a nelíbilo se mi to. No nicméně... si to schovám na někdy příště. Posunu se o kousek dál. Protože už jsem tady lítala jak trotl dost dlouho. Takže si teď zaletím tady k tomuhle tomu waypointu. A mane, tady koukám nějaký vedlejšák. Well, well. On se mi ještě posouvá. Tak si zaletím pro vedlejšák. Jenom 100 metrů. Třeba po cestě najdu nějakou volnou kouli. Hello? There's a voice coming from that well. Já jsem právě zkoušela Revelio mačkat na koštěti a nic to nedělalo. Can you help me? Is someone down there? Down there? I beg your pardon? I'm here! There's no one here but me! Vůbec mi nehráblo a nebavím se tady se studnou. If you could please take it. Ježiš, to je ta věc, kterou nechápu. Takže od zříceniny přes mostek k jiný zřícenině. Uprostřed té druhé zříceniny je strom. A na stromě je peří. Asi? Seems to be some sort of map. Ona je chytrá. Ona je z té hlavounské koleje. Thank you. What a relief. I hope the map serves you well. At least better than it did me. Tady je taky trochu koule. Incendio. Could do worse than Peterpan Ford. Shopkeepers keep their shelves full. I've had enough of Fellcroft. Hope I never have to see it again. Dobře, vzhledem k tomu, že tady se nachází Medium Bandit Camp, tak tam přesně nepůjdu. Já tady vůbec nejsem. Už mám jenom 400 metrů, to už budu brzo přistávat. Jak se to vlastně jakože zpomaluje? No,
protože tady je zrychlování, ale ne zpomalování. Další neidentifikovaný krám. Květy. Tak jasně, nemusela jsem do něj vrážet, ale... Oni mi nechtějí říct, kde je ten... cestovací puntík. Tamhle. I've always said that travel broadens the mind. Jo, jasně. Sebrala jsem cizí prachy, co tu jen tak ležely na stole. Ale jinak jsem strašně hodná holka, vychovaná slušně. Občas se mi to zrovna hodí. Ongrel. By se mi zrovna... Tak doufám, že jich tu není víc. Ne, vůbec jsem vám právě nezabila kamaráda. Když nebuď blbá, přelez to. No jako očividně jsou prsty v příplatkové výbavě, protože to tam prostě nikde nebylo v tom náboru k použití. Pouška za bílého dne? Jo, to je mongrel, aha, já myslím, že to je taky tato věc. Jako tohle je rozhodně zajímavý způsob lovu. Tady těhle těch příšer. Jo, dokonce z něj zůstal i ten jazyk. Jasně. No, nicméně. Tenhle puntík mám, takže bych mohla se zase pokročit v questu. Ale well se dokonce dá dělat na čtvrtém levelu, no potíž je v tom, že ji stejně... Jsem lemra to hledat. Tak. Co máme tady? No, nevím, co to je, že jo? Takže to asi nemůžu oblíct. Tak, teď letím dopředu. Dobře, teď se to zastavilo. Letím dopředu a zrychlím to shiftem, ale teď to nedržím. To je právě to, co jsem udělala a já nevím, jak to zpomalit z tohohle.
Aha, znova tím shiftem. Tak jo. Tady máme další zkoušku, na kterou teď opravdu nepůjdu. Tady je obchodník. Ještě by něco chtěl, to ne. Tady jsou samopojízdné vozy. Tak, zpomalíme. Seems a pleasant enough little place. Always late that Pippin. Já vím, že to tam někde je, ale vzhledem k tomu, že sama jsem fakt jako se zatím zžívám s tím vůbec mechanismem létání, tak jsem nestaminovala, řekněme. Madame Luong? I have a delivery from J. Pippin's potions. Ha! Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Jak si tam leprcek hraje, že lítá? Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Čemu je dobrá neviditelnost na 4 vteřiny? Ještě abych si ji vyplýtvala tak nějak omylem. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. And what do you have for sale? What are we looking for today? Dobře. No, chci tadyhle prodat tuto vkusnou šálu. This will do just fine. Thank you. Vkusné brýle. A fine choice. Exactly what I would have chosen. A jinak asi nic. Thank you for stopping in. I appreciate it. Dobře. Tady máme jeden cestovací bodík. A skvělá věc je, že se zase začíná rozsypávat zvuk. Jaj! Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. Revelio.
Tak jo, teď to fungovalo. Revelio. Je to nějaký bobr. Jsi říkala, co to je? Tady máme truhlu. Kráva. Revelio. Tadyhle je ten, že jo, díra. Takže potřebuji očividně najít šutrák. Velkej. A asi bude nahoru na kopci. Ano, tak. Drobný odhad. Tak, Moonstone. A někdo mě vidí. Dobře, někdo další? Asi ne. A nicméně můj problém s kamenem to stejně nevyřešilo. Jak se tam protahuje? Já chci svůj šutr. Takže přes most říkáš. Takhle se to dělá s tou staminou, ale je to na myši, není to na klávesnici. Tak, počkáme, až se mi načtou textury. Tady jsou akorát dýně teda. Revelio. A spousta beden, který se minula.
No nic, odsud budeme pokračovat zase příště, takže nezapomeňte na like a odběr. Já se v tuhle chvíli rozloučím a budu se těšit u dalšího dobrodružství, ať už v Hogwarts Legacy, anebo nějaké jiné hře. Mějte se krásně, ahoj!